Krásný dobrý den. Vítáme vás už podruhé u festivalových vteřin. Dobrý krásný den. Dnešek doslova otevřeme reportáží z naší školy. Jak mnozí jistě ví, škola má nová vrata. Že to nejsou jen tak nějaká vrata, ale technologický unikát, se vás pokusí přesvědčit naše další reportáž. Je to více jak týden, co se naše škola nechala vybudovat od soukromé firmy moderní vstupní vrata. Výsledkem je technologická špička v moderním oboru vstupních vrat. Samotná vrata neslouží jen k otevírání a zavírání. Mohou se dokonce zamknout. Navíc monitorují každého studenta přes ID karty. Škola tak má přehled o docházce svých svěřenců, stejně tak o tom, jestli chodí včas do školy. Pro festivalový vteřiny Tomas Krákora. Tak to byl krásný úvod. Ale zpět k našemu festivalu. V kině Portage před chvílí proběhlo slavnostní zahájení. Na tuto událost se sešly osobnosti z celého světa a celá filmová škola. Více z místa živě Matěj Balcar. Matěj? A pěkný den. Já teď stojím před kinem Portage, kde právě před malou chvilkou skončilo slavnostní zahájení Mezinárodního filmového festivalu. Ano, tím, že vlastně toto vysílání neprobíhá živě, ztrácí moje přítomnost zde jaksi význam, proto jsme vám poskytli tuto reportáž. Na slavnostní zahájení se sjeli celebrity z celého světa. Naše kamera zahlédla třeba Evu Zaoralovou, Miroslava Ondříčka nebo Jiřího Bednáře. V této exkluzivní společnosti není o zábavu nouze. Šampaňské teče proudem, stoly se prohýbají pod nánosy jídla a stejně jako minulý rok, záchody jsou čisté jako nikdy předtím. Venku ale panuje úplně jiná atmosféra. Studenti v zimě pokuřují, klábosí a čekají, až osazenstvo usedne, aby mohli dovnitř. Kdo se ale dostal dovnitř, užil si náramné představení. Jak jste viděli, večer proběhl skvěle a podle plánu a já nemůžu říct nic jiného, než že Mezinárodní festival studentských filmů je po slavnostním zahájení zahájený. Pro festivalové vteřiny Matěj Balcar. Takže to byl Matěj Balcar, živě od kina Portage. A my se teď podíváme na naše nanosekundy. Opilí studenti táhli městem po oslavě prvního dne festivalu. Policie je na pozoru. Workshop o mediální výchově proběhl v divadelní kavárně. Akce byla zajímavá. V písku byla spatřena puma. Policie je i v tomto případě na pozoru. V divadelní kavárně byly promítány filmy An Island a Muž s kinoaparátem. Akci jsme zachytili naším teleaparátem. Školní Indoš byl vybaven moderními technologiemi. Studenti jsou nadšení. Tak se pojďme podívat, co tu pro vás máme dále. Budoucnost se zjevila v píseckém hotelu Biograf. Samozřejmě jen obrazně. V tomto legendárním hotelu proběhla totiž konference o digitalizaci kin. Více nám o tom poví již reportáž Terezy Chuchvalcové. Dopoledne byl hotel Biograf ve znamení jedniček a nul. Dnes tu totiž proběhla konference o digitalizaci kin. Jejím předmětem byla budoucnost tohoto fenoménu. Já si myslím, tak jak v rámci digitalizace kin je potřeba, tak osvěta je ten první a hlavní cíl, co je potřeba. Takže určitě z toho digitálu se promítat bude, určitě to bude fungovat. Ta cesta, to, že se obraz bude k divákům přenášet digitálně ve vysoké kvalitě, to už určitě zůstane. Ano, je to umění, to, co máme v těch kinech, ale především je to biznis. Ne všichni jsou ale z digitalizace nadšení. Před hotelem se sešlo i několik odpůrců. Každý rozumný člověk v dnešní době dbá aspoň trošku o svoje zdraví. A to se sice v novinách nedočtete, ale my odborníci víme, že digitální projekce způsobují rakovinu očních bulv. Já vím, že to pro vás šokující informace. Já vím, ale náš výzkum v současné době bojkotu je velmi silná. Velmi silná popcornová lobby. A rozumí to, oni si chtějí zvýšit profit, oni nás sledují na každém kroku. A chtějí si zvýšit profit a rozšířit větší množství, větší sítě digitalizovaných kin, rozumíte mi, rozumíte. Takže náš výzkum je totálně potlačen a my musíme si dát pozor na každém kroku, aby se něco nesedlo, rozumíte. Kdo má pravdu a kdo ne? Kdo má jedna a kdo nula? To se podle našich odborníků dozvíme již brzy. Do té doby můžete hlasovat, jestli digitál anebo analog, na našich stránkách filmfestpisek.cz.
Pro vaše festivalové vteřiny, Tereza Chuchvalcová. Mám tady aktuální informaci pro diváky. Hlasování na stránkách bylo kvůli přehlcení zrušeno. Digitál či analog, nerozhodne nikdo z vás. A nakonec, banalita nakonec. FAMO má šanci zapsat se do kronik velmi malým písmem. Jedna z jejich učeben je totiž horkým kandidátem na nejmenší učebnu na světě. Jestli rekord padl či ne, se dozvíte v následující reportáži. Na takovéhle učebny jsou studenti vysokých škol zvyklí. A tohle je učebna A4. Adept na rekord pro nejmenší učebnu na světě. Učebna je mezi studenty přezdívána autobus. A studují v ní převážně prostorově nenároční mladí talentovaní režiséři. Na místo se již dostavil studentský zástupce knihy rekordů a přeměřuje místnost. A výsledek je již znám. Jako studentský zástupce knihy rekordů oficiálně prohlašuji, že tato místnost je opravdu nejmenší na světě. Prostory školy ihned zalila teplá vlna radosti. Musíme už jen doufat, že naši mladí režiséři už o mnoho nevyrostou. Pro festivalové vteřiny Jaroslav Čížek. Tak to byla doopravdy malá tečka. My se s vámi opět těšíme na další festivalové vteřiny s Martinou a Markem. Přeji pěkný den. Krásný den.